Matteo Casini, to je to je, to bylo pro mě, můj první slovo. Jsem samozřejmě nadšený do rugby už mnoho, mnoho let. Já jsem byl velmi malý slavý hráč. Já jsem hrál až do 30 let, pouze regionální úroveň u nás, pouze. Ale velmi často velmi brzo, já jsem stál trenér, protože v klubu u nás, když je učitel, je to jsem sledoval tisíc součení a tak dále, až do co možná největší úroveň trenéru. A pak jsem dával učení a tak dále. A pak jsem byl 10 let oficiální poradce pro departament Loire, technické poradce, pak pro Loire a tak jsem byl taky pro Lyonnais, to jsou čtyři departamentů, jako asistent trenéra a tak dále, pro Rivieri, kadety, juniori a tak dále. Proto mám zkušenost, protože jsem starý a tak dále. To je život takhle. A samozřejmě jsem nadšený do rugby a mám zapal a doufám, můžu ještě několik let pokračovat. Moje manželka říká mi velmi často, ty jsi prvý, ty budeš zemřít na hřiště. Já jsem říkal, pokaždé, pěkné smrti. Bez nemocnice, sopra. No! Promiňte, jiné faktické. No, dotazy máte, určitě máte mnoho dotazů.